Ondro, jsi pro mě muž s velkým M, na kterého se můžu kdykoliv s čímkoliv obrátit. Vždy mě vyslechneš, mám v tobě oporu. Dokážeš mě rozesmát, ty tvoje ksichtíky. Muž, který si získal mé srdce. Víš, že tě miluju, ale říkám ti to svou cestou, asi možná víš, miluji tě. Těším se na naši společnou budoucnost, tvůj blondýsek. Často se děkuje v podobném dopise. Proto chci poděkovat za ten respekt, co k sobě máme tu dlouhou řadu let. Ten nám dovolil vztah, co máme, prohloubit. Ne na velké množství lásky, pochopení a souznění, ale i taky na odvahu založit rodinu. Skrýváš v sobě velkou sílu, schovanou v touze vycházet s lidmi. Všeho toho si vážím. Vždy jsem říkal, pokud potkám tu, které budu věřit, že to zvládne, tak proč nemít rodinu? Už jsem tomu nevěřil a potkal jsem ji. Miluji tě, Aňu.